Šumava. Ach, Šumavo, Šumavo, snad odsud máš své jméno, že odevšad se ozývá a kam se noha šine, odevšad se řine sladce lahodný ten šum. Napsal Vilém Mrštík ve své knize Obrázky z cest. Snad šumění hlubokých lesů, nebo snad staroslovanské slovo šuma, což znamená hvozd, hustý les, dalo název české části tohoto rozlehlého pohoří. Ať tak či onak, patří Šumava k jednomu z nejkrásnějších pohoří České republiky. Nerozlučně s osudem hlubokých lesů, tichých údolí, horských luk, čistých třpitivých bystřin, potoků a řek, zadumaných karových jezer, nebezpečných a přesto krásných slatí, spjat je osud Šumavy. Celé kouzlo její spočívá právě v pochmurnosti z vlhka, páry, vody a ponenáhlého zmírání vegetace mokrem. Dnešní podoba pohoří vzniká s odezněním doby ledové, tedy asi před 10 000 lety. Odtáváním ledovců se začínají utvářet jezera, vznikají rašeliniště, kamenná moře. Roste tu i bříza zakrslá. Někdy asi před 1000 lety naruší tehdy neprostupné pralesní hraniční hvozdy první obchodní stezky. Pro bohatství, které tudy proudí, jsou později nazývány jako zlaté stezky. V okolí začínají k jejich ochraně vznikat strážné hrady, v jejich blízkosti první osady. V 16. století na neprostupné lesy zaútočí neúprosné pily a sekyry sklářů. Vznikají rozsáhlé, dodnes patrné mítiny. Nitra hor zasáhnou nástroje zlatokopů. V řečišti potoků je rýžováno zlato. Později přírodními živly napadené a poničené rozsáhlé lesní porosty mění již neprosperující sklářské osady v osady dřevařské. Šumava působí jako melancholická píseň, která nezadržitelně proniká do srdce. Bezprostředně se před námi rozprostírají lesy a slatě a vyprávějí nám epopej, která nemá obdoby. Epopej o zaniklém a zanikajícím obřím rodu, který nechala příroda vyrůst a pak ho nemilosrdně zničila. Zní tady píseň a máte-li pozorný sluch, neujde vám smysl jejich tónů. A země před vámi rozevírá poučnou knihu s nespočetnými stránkami. Staré kmeny a staré pařezy pokrývající půdu jsou vesměs popsány rozpukaným písmem. Zdá se být tajuplné a přesto zlehka čitelné. Tak slova spisovatele Karla Klostermana. Území chráněné krajinné oblasti a Národního parku Šumava je možno rozdělit na 6 geomorfologických částí. Nejrozsáhlejší jsou šumavské pláně. Nejsevernější částí je pak Železnorudská hornatina a dále pak hornatina Boubínská a Želnavská, jež jsou odděleny Vltavickou brázdou od Trojmezenské hornatiny, které společně vytvářejí část nejjižnější. Vydejme se tedy do okouzlujících, nezapomenutelných, ale i tajemných, nostalgických a pochmurných labyrintů šumavské přírody.